Temnou nocí cválal osamělý jezdec. Nikde nesvítilo jediné okno, což pro hrad krále Kristiána bylo dost netypické. Král byl velice překvapen tichem a tmou svého sídla. Kristián nerozuměl tomu, co se to děje, a nevšiml si, jak je z okna v prvním patře pozorují čísi zlé oči. Nenáviděná sestra si svého bratra prohlížela s vítězným úsměvem. Ty čupko z pekla! Aby si viděl, jak zhasíná tvůj život. Jen za pomoci temné magie a démonů z hlubin pekla mohla Rakontela spřádat své ďábelské plány. Při černých rituálech vyvolávala své mocné spojence a ovládala svou čarovnou mocí. Při pohledu do krásných očí Kristián poznal, odkud tajemnou dívku v kápi zná. Jmenuje se Valerie. Zajmout a zavřít! Les byl nepřátelský. Přerývaný dech běžící Valerie prodírající se křovím rušil zlověstné ticho. Běžela ze všech sil a stále se ohlížela přes rameno. Věděla, že pohůnci čarodějnice Rakontely jsou blízko. Děvenko, daleko se nám neutekla.
Říkala jsem ti, Valerie, ať mi jdeš z cesty. To, že ses postavila proti mně, tě teď bude stát hlavu. Kate, konej svou povinnost. Kristiane? Ano, Rakontolo. Stráž! Zabij! Valerie! Kristiane, polib mě, prosím. Král nechal prohledat celé království, sám projezdil celé lesy a temné hvozdy, ale Valérii už nenašel. Zbyl jen tento příběh a osamělý Kristián, který už nezatoužil po jiné ženě. Nikdy však Valérii nepřestal hledat. Něco vám upadlo, slečna? Je, děkuji, jsem nešikovná. Valérie? To se mě s někým pletete, tak se snad v dnešní době nikdo nejmenuje. Děkuji a dobrou noc. Dobrou noc? Valérie. Mimochodem, jmenuji se Lucie.